Dobrý den, a v tomhle videu si tady povíme o vašich datech, které jste poslal. Pokud se oddělám frézováním a vykreslení vzoru vašich děr, tak tady máme tady pouze profily a kapsy, které řešíte. Frézování rovinu tady přídavky toho materiálu, který máte na čele, máte daný až doprostřed, a to z toho důvodu, protože ta rovina je limitovaná vlastně hranicí. Pokud se podívám nahoru, tak tady máte správně vybraný profil, ale když se podíváme z boku, tak ten profil nezasahuje na ten přídavek ze zhora. To znamená, že nám nebude obrábět ten přídavek tady v této horní části. Tady je to asi jedno, protože ten materiál je tam jenom kolem 5/10, takže tam asi žádný problém víceméně nebude. Ale v případě, že by to byl tvrdší materiál a mohl by tam vzniknout problém, tak potom nám rychlopotřebně bude sjíždět až na tu první hladinu, takže nám zaznamená to, že máme nějaký materiál tady v té horní pasáži. Z toho důvodu bychom mohli klidně použít tu rovinu bez hranice. Když se podíváme na tu rovinu a do jejího nastavení, tak teďka pokud dám náhled, tak tady si necháme vykreslit dráhy pouze pro tu rovinu, tak je vidět, že nám kopíruje pouze tu hraniční křivku, kterou tady máme zvýrazněnou. Já se té hranice můžu zbavit, a to tak, že v nastavení té roviny půjdu do volby hranice a tady můžu říct, že nechci použít hraniční křivku, ale chci použít hranici polotovaru. Díky tomu, když si teďka dám náhled a podívám se na simulaci nástrojových drah, tak vidím, že feature cam zohledňuje celý polotovar. Tedy už nepracuje pouze s tou vybranou částí. K tomu, aby v prvku rovina byla ta hraniční křivka aktivní, tak jste se nejspíš dostal tak, že jste aktivoval featurey, rovinu, a tady jste aktivoval rozpoznat 3D modelu. Díky tomuto nastavení a vybrané téhleté horní horizontální ploše se vám právě vytvořila ta hranice. Kdybyste nepoužili rozpoznání z 3D modelu, tak by featurecam automaticky odebíral materiál po celé délce a šířce polotovaru. Takže to je první věc. A díky tomu tady můžeme bez obav posunout rovinu na začátek obrábění. No a když se teďka vezmeme postupně, tak tady máte další v pořadí profil. A u toho profilu neshledávám nic špatného, máme tady nějaké hrubovací, nějaké dokončovací dráhy, v pořádku. Potom tady máme obrábění kapsy. To obrábíte 2,50 a jediné, co bych možná mohl doporučit, tak je zaoblení tady drah pro to hrubování, protože teďka tady nám vznikají ostré rohy, s čímž může být trochu problém. U hrubování v záložce frézování můžeme použít parametr vyhlazení dráhy. Je to vyhlazení dráhy na základě průměru nástroje, takže pokud já zadám 5, tak je to 5% průměru nástroje, kde maximální hodnota je 30. Pokud bychom se teďka podívali na ty dráhy, tak vidíme, že jsou krásně zaoblené. Tak to samé bychom potom mohli použít pro ten profil 3, což je profil na té druhé straně. Stejným obdobným způsobem bychom tady mohli provést vyhlazení. No a co se týče vzoru děr, tak tady k tomu asi nemám co vytknout. Tak, tolik tady k rozboru. V případě, že budete potřebovat jakékoliv dodatečné informace, pokud by vám nebylo cokoliv jasné, tak nás prosím kontaktujte. Já vám přeju příjemný den.